Pravidelně si na začátku května u příležitosti výročí konce druhé světové války připomínáme oběti bojů z tohoto celosvětového konfliktu. Představitelé vedení města Roudnic nad Labem ve čtvrtek 7. května položili květiny na městském hřbitově. Nejprve u památníků padlých z první a druhé světové války. Stejně jako na mnoha jiných místech naší republiky se pietní připomínka obětí konala v komorním duchu a bez účasti veřejnosti. Druhé světové války se zúčastnila většina států světa. Z více než 60 miliony obětí se stala dosud největším a nejvíc zničujícím válečným střetnutím v dějinách lidstva. Češi bojovali proti německým nacistům ve válce na západní i východní frontě. Starosta František Padělek i místostarosta Jiří Řezniček zakončili svou návštěvu Roudnického hřbitova u památníku rudoarmějců, kde také uctili padlé položením květin. I když letošní 75. ročník výročí ukončení druhé světové války vybízel k větším oslavám, organizátorům zhatil plány současný stav zapříčiněný COVID-19. Všichni věříme, že se stav ve společnosti stabilizuje a o to radostnější budou pak všechny oslavy v letech následujících.